Dostal jsem info, že tam dole v korytě, nevím, prostě kousek od nás je rozvodněná řeka. Takže bych to mohl zkusit jít cvaknout. Už se sice smívá, ale i takhle přes noc by to mohlo být jako zajímavý, že jo? Jako. Tak už se to vylejvá. No ty kokos. Kámo. No, teoreticky bychom to měli mít. Zlobí mě teda měřící aplikace na mobilu. Hazle, je to tam úplně nesmyslný čísla, jak jsem si to změřil foťákem, tak snad to bude dobré. Ale už je tady tma jak blázen. Jako je to tady drsný, no, když se jdeme, že tady prostě teče, kámo, voda rychlostí jak hluboká, kámo. A já jsem tady na nějakým mostě, když se zhroutil, jak jsem prostě v prčici. No prčit, bráško, tady prostě, tohle je dobrý, ne? Tady mi týpek projel hlavou prostě. Mám kus hlavy. A tady ani hlavu nemám. No prčit. Ach jo. Hlavně, že musí jet prostě hnedka dva vedle sebe. Jde se na akci? To je můj bratranec. Vypadá kredit trošku. A já jsem taky vyhublej, vole. A já ho měl vždycky rád, on byl jako hrozně milý. A i na mě teďka. Chceš vykoupat kočku? Takže dobrý den, pane učiteli Peteňáku. Je čtvrtek 28. prosince 13:05 a my jsme šli fotit se Štěpánem s tím, že nafotíme jako úžasné fotky. Tady jsme si to už našli jsme to tady. Zátiší. Našli jsme tady v zátiší a akorát teda se nám stal takový menší nešvárek, kdyby se náhodou věděl, co s tím dělat, jakože určitě budete, vy jste pan učitel, tak nám tady nefunguje spoušť, jakoby. My bychom to chtěli odpálit, víte, a nějak nám to nejde právě. Zkoušeli jsme všechno, zkoušeli jsme vyndat film, takže jsem přišla o jeden celý film, o postraných 90 korun a zkoušeli jsme se do toho podívat trošku blíže a nějak se to a prostě to nejde, takže nám prosím pomůžte. Zajímalo by mě,
pokud jste byl někdy na nějaký party, vy ale vypadáte jako člověk samotář a proto si myslím, že na žádné party nechodíte. Ale pokud jste na nějaké byl, tak by mě docela zajímalo, na jakou party nikdy nezapomenete. Tu na to, tyjo, a ono jich bylo jako hodně. Ono takový, celý tohle letošní léto byla jedna velká party a na to nikdy nezapomenu. Děkujeme moc. Byste si mohl vybrat nějakou práci, která by vám přinášela dost peněz, ať už to bude jakákoliv práce, jakou byste si asi tak vysnil. Pornohvězda. Double kill. To je lepší, než by nějaký fotograf prostě. Nebo 3, 4, 5. No. Ty budeš mít hodně peněz. Ne. Ne? Máka, budu to pornohvězda. Já budu... Ty mají hodně peněz. Přidáš se někdy? Yes, budeme natáčet na F-ko. A... Jo? Yes. Doufám, že se vám nejde. Mám tě. Knockout. Mě natáčíš nebo fotíš? Natáčím. Tady nalevo vidíte masáže zdravotní středisko Slatíňany a na pravé straně vidíte rozkrytý barák. My jsme tě prosili, abys nás šla vyfotit spolu. Tvář se fakt seriózně a jakože jen tak jako, ať to není jako výrazný. No ne, jakože víc, ale tvář se fakt seriózně. Chápeš, jo? Kruto přísnej výraz. Jakože mě chceš zmlátit. Úplně začínají blikat to. Jsi už dobrý, ne? Ne. Co nám k tomu řekneš, Světlanko? Wow. Máš břišáky? Ne. Má břišáky na závěr, to stačí. Kámo, ty jsi totální model. Je, že jo. Děkuji. Vítejte, dneska je sobota a co já bych řekl, absolutně nedůležitý den, prostě jsem jakoby dneska, jak se říká, existoval. Ještě si tak chci zacvičit, jo, já se musím přiznat k jedné hodně důležité věci, já jsem teďka přes Vánoce vůbec necvičil, úplně jsem se na to vyprt. Nebo ne, že vyprt, chtěl jsem, ale nějak jsem jako na to neměl odhodlání a to je hodně špatný. To musím teďka napravit. Jdu na to. Jdu zpátky prostě do cvičení. Co bude s těma jako videama, s tím dokumentem dál? Tohle je 5. poslední týden, který jsem chtěl natočit, který byl v plánu, že prostě budu točit, ale jak to bude dál? Ono je to těžký, protože v průměru, když to tak jako vezmu stříhání, tak asi tak 6 až 7 hodin vždycky střih, což je jako celkem dost. Každý týden tomu tolik věnovat, jako když se tak vezme, tak každý den hodinu. Baví mě to, nechci s tím přestávat, ale trošku to omezit, takže třeba jako ne každý týden, ale každý 2 týdny by byl nový díl a tak bych to asi uchopil a uvidíme, jestli se mi to podaří udržet. Těším se na zítra, bude to úžasný den, mám to hodně v plánu, tak jdeme na to a jdeme si zacvičit. Jo.
fotíš, nechceš jen nafotit jako cestu k té base a říct nechno. Tam je světlo, já nemůžu točit takhle. Jaký stopí, a kdo se topí. Kdo se to zbrát? Jak zapnu blesk? Je nahoře, je zaplej. Teď nesvítíš. Ale to je na fotce. Na video není. Vlogí se, kdo má do Stayerovýho toho vlogu, co dělá dokument, ano, každý pondělí, co dělá, tak co bys tomu řekl? Těším se, že tam budu, doufám, že tam budu. Stayer Bowler samozřejmě a nejlepší kytarista na světě. Imaginární kytarista. Děkujeme k rozhovoru, ty vole, děkuji ti. Ukáž. Není to tak. Ne, tady nebyl kámo, to je idiota. Trepka. Proč se fotíš? Já se nefotím. A proč si víš telefon? Já tady se snažím zachytit kámo poslední vteřinu do nového roku. Telefon to není tak hrozně, jak ten foťák, vole. Šťastný nový rok, líčky! Šťastný nový rok! Jo! Takže hoši, otevíráme šampáň, jo?